Jeho svět znamená mnohdy absolutní ticho. Narodil se totiž s oboustrannou hluchotou. Ve 2 letech pak podstoupil operaci, při níž dostal implantát, díky kterému slyší, když chce a potřebuje, alespoň na jedno ucho. Když je moc lidí někde, kde vlastně jsem s kamarádem nebo s někým, tak když na mě mluví, tak já se snažím jako ho slyšet, ale ten hluk, jak je velký, tak je to moc náročný. Když je na něj okolních věmů moc, prostě se takzvaně vypne. Někdy třeba, aby nemusel poslouchat rodiče. Poslechli je ale, když mu bylo 5 a táta mu řekl, že má fotbal vyměnit za tenis. Ve chvíli, kdy vzal poprvé do ruky raketu, bylo rodičům jasné, že se dívají na super talent. Oba začali s Járou trénovat a objíždět turnaje. Nedokážu asi říct, jako kdybych já neměl takové rodiče, protože pak co tomu taťka a mamka tomu dali, jaké nervy se mnou, a protože já jsem velmi hyperaktivní člověk, takže to měli hodně se mnou náročné, ale musím fakt poděkovat rodičům, že takhle to se mnou drží. Jak to šlo věkově nahoru, tak jsem se i ve 12 letech prosadil reprezentaci v mladších žákách, kdy jsem vlastně poprvé byl z reprezentací do Francie. Byl jsem v zebříčkově třetí nebo čtvrtý, takže takhle jsem postupně hrával dobře a potom, jak už to šlo nahoru věkové, tak už trošičku i moje, to můžu říct, že moje ta puberta šla dolů a byly nějaké problémy, ale jinak se snažím pak hrát ten tenis naplno a dávám pro to maximum, protože vím, že teďka bez toho tenisu bych nemohl žít. Že tenis fakt je pro mě velký koníček a já proto fakt dělám všechno, mám to rád. Výkonnostně byl brzy na takové úrovni, že si jej pod sebe stáhnul prostějovský klub. Navzdory jeho sluchovému handicapu, který sice není vidět, ale na hru má obrovský vliv. Když hrajete tenis, tak když slyšíte, jak se odráží balonek nebo takhle, tak potom, když neslyším, tak neslyšíte vůbec nic, takže ani odraz toho balonku, ani prostě pohyb a tohle nevnímáte. A je to trošičku náročnější, protože když vlastně se zapnete a potom vlastně neslyšíte, tak je to takové trošičku fakt jako náročnější, ale pro mě to nebylo ani jakože nějak moc náročné, protože já už jako od malička jsem tak zkoušel hrávat. Takže já jsem se na to zvykl hned a vůbec s tím nemám žádný problém. Svůj handicap vlastně ani za handicap nepovažuje, což je nejlepší mentální nastavení, jaké sportovec může mít. Ovšem přece jenom je to zvláštní pocit, když si po vítězném míčku zařvete, ale neslyšíte to. Pro mě je to hodně bouřlivý pocit, protože já to okolí nevnímám a vlastně já si zařvu pro sebe. Takže já, jak vlastně to okolí nevnímám, tak jsem moc rád, že ani to nevnímám, protože fakt já, je to můj pocit a fakt můžu si dva reakci. Ale fakt musím říct, že je to úplně jinak, než když slyším. Když si zařvu, tak vlastně není to takový adrenalin, než když neslyšíte. Jeho vzorem je Grigor Dimitrov a oblíbeným povrchem Antuka. Svůj první obrovský kariérní úspěch ale zažil v roce 2017 na betonu. V pouhých 15 letech dokráčel na deflympiádě v Turecku až na nejvyšší stupínek. Bez ztráty jediného setu za celý turnaj. Když jsem tam ten moment přiletěl a pak přijel na ty kurty, je to úplně jinak. Musím říct, že ta atmosféra je úplně jiná a lidi jsou na sebe milí moc a vůbec jako, pak musím říct, že mi to hodně hezky překvapilo, jak se tam lidi k sobě chovají a musím říct prostě, že mezi těma neslyšícíma jsem pak na to hrdý, že jsem já neslyšící. Takže pro mě je tady deflympiáda první byla opravdu moc nepopsatelná. Samozřejmě nervozita byla, protože nevíte, co od toho očekávat a ti hráči vůbec nevěděli, co od nich očekává všechno, hlavně ta atmosféra a musím říct, že první zápas jsem byl hodně velmi pod tlakem,
kdy jsem vůbec nevěděl, co dělat a jak se chovat. Ale potom, jak už to šlo nadále, tak už jsem se na to zvykal, nervozita padala a já jsem si to moc užíval, protože vlastně, jak neslyšíte, tak je to pak úplně jiný rozdíl, než když slyšíte. Do karet mu hrálo i to, že ho soupeři vůbec neznali a vlastně od něj medaily nikdo ani nečekal. Všichni mě viděli poprvé a nevěděli, co ode mě očekal. Mysleli si asi, že Bůh ví, co o tohle, že mě porazí nebo tohle. A já prostě pak jako ani jako neměl plánu, že bych to tam chtěl jako vyhrát. Jako chtěl jsem si tam užít ty zápasy a došlo to až do finále, kdy vlastně už potom ti hráči už měli respekt ze mě a už prostě nadále jsem viděl, že každý se mi prostě nějak chystá. Takže fakt musím říct, že ti hráči mě trošičku podcenili. Po finále jsem se moc užíval. Bylo to fakt pro mě i ti fanoušci, co tam ta celá parta, když jsme si vyjeli na tu olympiádu, tak všichni tam mě fandili a byli tam fakt všichni. A musím říct, že pak já si to finále moc užíval, jak herně, tak i okolí. Musím říct, že úplně nechal jsem všechno za sebou a pak jsem to byl jenom já. Díky zlatému úspěchu se vyšplhal až na samotnou špičku světového žebříčku. Co to s člověkem v 15 letech udělá? Ze začátku to nějak moc neberete, protože nevíte, že jste se stala světová jednička neslyšící. A potom nadále si začnete uvědomovat, že je to pro vás až moc, že takhle třeba těch neslyšící se nedostanete takhle nahoru, že? A já takhle už neslyšících se držím od té olympiády pořád světovou jedničkou, takže já jsem za to moc rád a budu se toho držet, i když ti hráči se mi snaží mě dohnat nebo mě předběhnou, ale mě to baví, protože je to taková rivalita a fakt musím říct, že mě to k tomu i tenisu hodně motivuje. Motivace pro něj určitě byl i fakt, že zlato z Turecka mu vyneslo ocenění nejlepší handicapovaný sportovec roku, objev roku a junior roku. A dostal auto, jenže si ho vzhledem ke svému věku jaksi nemohl užít tak, jak by chtěl. Pamatuju si na to moc dobře, že se nepočítal s tím, že dostanu auto už takhle brzo. Takže já vůbec jsem nevěděl, co s tím, že autem a samozřejmě musel říct, že rodič. Takže já jsem si to jenom užíval jako spolujezdec, to auto. ale musím říct, že to auto, s tím autem jsme hodně najezdili, že to jsme jezdili všude a bylo to super. Ale fakt musím říct, že mi to aj velmi mrzelo. Velmi fakt jsem byl smutný ze začátku, že takové auto já dostanu a bohužel nevyužiju. Co naopak využívá hodně, je inspirace jeho velkým tenisovým vzorem. Tak můj oblíbený vzor je Rafael Nadal. Vlastně už od malička ho sleduju, takže taky jsem se na něho díval, na nějaké videa nebo tohle, takže mě taky hodně motivoval. A i trošku jsem se snažil herně hrát jako on. Pak jako, myslím, hecování nebo pozbuzování fakt a i mentálně jako přemýšlení, jako nevím to od malý, jak jsem malý, tak to jsem ještě nebral, ale teďka už fakt je to o tom a pak jsem se snažil hrát jako Nadal, že herně, snažil jsem se k tomu. A musím říct, že i když jsem se na něho prostě díval takhle od malička, tak mě to i trošku i herně, trošku zvedlo a jsem za to moc rád. Takže já můj cen je prostě vidět se s Nadalem, nebo se jim někdy, teda pokud ještě neukončí kariéru, se s ním někdy utkat. Chtěl bych se posunout dál třeba na tam, kde hraje Jirka Lehečka, nebo Tomáš Macháč a chtěl bych vyhrát nějaký ATP turnaj nebo tohle. To by byl můj úspěch největší. Tajný sen ohromně skromného kluka, který si úspěch z Turecka zopakoval na další deflympiádě v Brazílii. Co zopakoval? On ho ještě vylepšil. Zlato bral nejen v singlu, ale i v deblu smíšených dvojic spolu s Katkou Blaščíkovou. Co je z toho víc, tak pro mě asi ta Brazílie, protože to už jsem vnímal jinak a už vím, co to je vyhrát deflympiádu a
chci se toho držet a chci vyrávat pořád dále, ty neslyšící, a chci se tam, chci pořád být tou světovou jedničkou, co nejdá, a mě je klidně 50 let, protože já se jen tak nevzdám. Medaile sbírá i na světových a evropských šampionátech. Doslova už je doma skoro nemá kam dávat. Rozhodnutí táty, který jej před 16 lety přemluvil, aby kopačky, balon a zelený pažit vyměnil za raketu a tenisový míček, bylo očividně trefou do černého. Já nemůžu hrát týmové sporty kvůli tomu handicapu, takže tenis je vlastně za jedno, že jo, a jiné ty sporty nemůžu hrát, ale jsem tak na to moc velmi šikovný, že bych chtěl. Chtěl bych hrát hokej nebo fotbal fakt, protože musím říct, že mi to jde, ale v tom tenise, jak tam prostě jste sám na tom kurtu, tak musíte přemýšlet, musíte se hecovat a fakt je to, někdo vás s tím nepomůže, je to fakt jako na vás, že fakt musíte prostě makat až do úplného konce, kdy fakt mě to baví, protože já velmi rád přemýšlím a fakt jsem takový i jedináček, jako samostatný a asi bych nedokázal teďka říct, jak by to vypadalo, kdybych byl někde v týmu. Že jako tam každý za vám dojde, že poplácne vás po ramenu a dobré, nevadí, ale v tenise je to prostě jinak. Tam prostě musíte makat prostě jenom za sebe. Jsem srdce tenista a duši vítěz.